Haló, už natáčíme? Ahoj, mámy. Takže zdravím vás u dalšího vlogu. U dalšího vlogu. Takže dneska opět v lese, aby nás nikdo neotravoval, že jo? Takže máme tady léto. Léto. Jestli se ptáte, proč klečím, je to z důvodu, že mám malý stativ. Na co jste to mysleli? Takže léto, velice krásné období, všude svítí slunce a já sám jsem spocený jako čorietka. Ale proč se to prdele zase bavím o počasí? Asi proto, že tady mám speciální protisluneční brýle. Já nemám brýle. Sponzor mě zabije. Intro! Čap. Takže teďka zase na chvilku odskočíme od počasí a probereme si nějaké další velice zajímavé téma. Dlouho jsem si myslel, o čem by mohl být další vlog. A pak mě to napadlo. Určitě to znáte, když jste byli malí a skládali jste z Lega vesmírné lodě nebo další. Právě takováto činnost v nás vzbuzovala tu největší představivost vůbec. Ovšem časy se mění a mnoho starších lidí přichází o fantazii. A to je špatně, protože kdyby nebylo fantazie, tak doteď asi sedíme někde v jeskyních a škrábeme na jeskyni čárky. No vlastně ani čárky ne, protože by nás ty čárky nenapadly, že jo? Kdyby nebylo fantazie, tak pravděpodobně nevidíte ani tohleto video. Vlastně nevidíte žádnou kreativní tvorbu. Nebyly by knížky, nebyly by filmy, nebylo by porno, což by bylo trošku smutné, nemyslíte si? Tak moucha! Jasně, fantazie je důležitá, ale asi jak to platí u všeho, všeho moc škodí. Přehnaná představivost a fantazie může vyvolat duševní problémy. Co to bylo? To prostě byl vítr. Jasně, vítr. Nic, co by tě mohlo zabít. Vůbec nic. To klidně můžu říct, že tady v lese straší nějaký duch. Pojedem. Díky naší fantazii můžeme být vlastně čímkoliv a kdekoliv. Klidně se přiznám, že když je nějaká hodina a mě zrovna to téma nějak nebere, tak v myšlenkách uteču na nějaké úplně jiné místo. Jsem lesní víla. Fakt super, díky. Teď mám naraženou loket. Ovšem, musíte se naučit rozlišovat fantazii od reality. Koukni, mami. Ano? Jsem Spider-Man! To je moc hezký, chlapečku, hraj si, hraj. Koukni, jak poletím! Ach, ty děti a ta jejich fantazie. Takže to bude pro dnešní vlog úplně všechno. Omlouvám se za extra velkou retardaci. A pamatujte, fantazie je důležitá, ale musíte umět ji ovládat. Takže já se s vámi loučím a outro! V tomto vlogu nebyl poškozený žádný strom. No, možná jeden. Nebo dva. Ale nikdo neví, že jsem to byl já. Fuck. Naschle.